Ahoj, já jsem Zdeněk z tenisového blogu a v dnešním videu se podíváme na jednu z velmi častých chyb, kterou děláme zejména my, línější hráči. Tou chybou je špatné nakračování u backendu, u toho obouručného backendu. Tuto chybu, dovolím si tvrdit, dělá hodně rekreačních hráčů a přitom její odstranění je vcelku jednoduché. Dneska se podíváme, jak tuto chybu napravit a na závěr vás čeká jeden extra tip. Tou chybou, jak jsem zmínil, je špatné nakračování do backendu, nebo lépe řečeno špatná práce nohou. Hodně hráčů dělá poslední krok do boku a nikoliv do balónu. Bude lepší, když si prakticky ukážeme, jak chyba vypadá. A proč je to vlastně chyba? Těch problémů je hned několik. Za prvé, v tomto postavení nemáme žádnou stabilitu. Za druhé, nemůžeme projít míč a předat mu energii vlastního těla. Za třetí, nemůžeme míč nebo úder protáhnout. A za čtvrté, toto postavení nám nedovolí rychlé vrácení do výchozího postavení. A jak by správné nakročení mělo vypadat? Pravoruký hráč by se měl dostat levou nohou za míč a pravou udělat krok proti míči, pokud je to samozřejmě možné. Potom si ukážeme některé výjimky. Ale pojďme si prakticky ukázat, jak by to mělo vypadat. Správné nakračování můžeme natrénovat i na nečisto. Ne nadarmo se dá přirovnat práci nohou u tenisu k tanečním, teda ne, že bych měl s tancem nějaké zkušenosti. Můžeme vzít raketu, nepotřebování míček a kurt a zkoušet správné nakračování třeba doma v obýváku, pokud je dost velký, anebo nás nevyhodí nevrlá partnerka. Samozřejmě ne vždy jsme schopni nebo můžeme správně do backendu nakročit. Například u míčku, který tak dobíháme, tak těžko budeme řešit nějaké taneční kroky. Tam je pak důležité míč dostat vůbec přes síť a do kurtu. Ale stejně u těchto těžkých míčků bych doporučil využít slajzovaný jednoručný backend, kterým dosáhneme dál. A na závěr jeden extra tip, který se ale úplně netýká této chyby. Z nějakého záhadného důvodu hodně začínajících tenistů hraje jednoručný backhand. I když na druhou stranu to trošku chápu, protože vidíme v televizi Federera nebo Wawrinku, jak hrají jednoručný backhand tak elegantně a tak snadno, tak potom to trošku svádí zkoušet jako oni. Ale je pravdou, že jednoručný backhand je mnohem technicky náročnější, jak na práci zápěstí, nohou, odhadu, na míč. A proto doporučuji začít hrát obouručný backhand, který i když se to nezdá, tak je technicky mnohem snazší. Na závěr chci zopakovat, že práce nohou, nejenom u backhandu, ale u všech tenisových úderů je velmi důležitá a vyplatí se na ní zapracovat. Doufám, že vám zmíněné rady pomohou a zlepšíte váš backhand. Napište nám níže do komentářů, jestli tuto chybu děláte také. Budeme samozřejmě rádi za každé připomínky anebo nápady na další videa. A sledujte náš Instagram, Facebook anebo blog. Odkazy najdete pod videem.